Na Škoda Auto Vysoké škole se opět promovalo. Akce se konala jako už tradičně ve slavnostní síni vzdělávacího centra na Karmeli v kostele svatého Bonaventury. 7. března promovalo 115 studentů, z toho 40 inženýrů a 75 bakalářů. Za existenci školy tu vypravili do světa přesně 2003 absolventů, z toho 1400 bakalářů a asi 600 inženýrů. Úspěšnost studia je poměrně vysoká. Je obdobná jako na jiných vysokých školách ekonomického zaměření. Jak to tak bývá, takovou tou hlavní průběžskou zkouškou je absolvování prvního ročníku. Kdo jim projde, tak většinou už dál prostě pokračuje normálně ve studiu až k těm státnicím. Celková míra neúspěšnosti podle způsobu, jak to měří ministerstvo školství, což je jakoby počet studentů, kteří odpadnou v daném roce z celkového počtu studentů, tak se pohybuje někde kolem nějakých 15-18% dlouhodobě. Je to obrovné číslo jako třeba na vysoké škole ekonomické nebo jiných podobně zaměřených školách jako my. Diplomy studentům předával právě rektor Škoda Auto Vysoké školy Pavel Mertlík, který ve svém projevu studentům popřál mnoho úspěchů do další etapy jejich života. Já jsem si vybral obor podniková ekonomika a management obchodu a vlastně obor je, myslím, že tak adekvátně těžký. Jsou tam vlastně části, které jsou lehčí, části, které jsou těžší, přes které se člověk musí dostat, ale jinak je to v pohodě. A nejtěžší, co se týče mě, byla asi bakalářská práce, která zabrala nějaký čas, ale nějak si myslím, že se to dá zvládnout. Školu bych určitě doporučil, už jsem to několikrát udělal a zejména kvůli přístupu vlastně vyučujících, který tady mají ke studentům a také kvůli vlastně povinné praxi, kterou postupujeme v 5. semestru. To si myslím, že je jeden z hlavních taháků vlastně vysoké školy a myslím, že oprávněně, protože povinná praxe je vlastně super. Tak já, že jsem nervák, tak pro mě to byla opravdu náročná cesta, ale vždycky po zvládnutí každé zkoušky jsem si řekla, že to zase tak těžké nebylo. Člověk, když se na to připravuje svědomitě, tak určitě tu školu zvládne. Jak vidíte, zvládla jsem to i já, takže to zvládne každý. Já jsem nastoupila do magisterského studia a zároveň ještě pracuji, protože jsem díky škole získala i práci ve Škoda Auto, takže já teď zároveň studuji i pracuji. Škoda Auto Vysoká škola má také několik nej. V České republice zcela unikátní tím, že kombinuje výuku ekonomických předmětů se základy techniky a s velmi dobrou jazykovou průpravou v násobně větším objemu než na jiných ekonomických školách, tak, aby studenti byli připraveni po absolvování pracovat v mezinárodním prostředí. Zároveň, což je velká zvláštnost, bakalářské studium u nás netrvá 3 roky, jak je zvykem České republice, ale 3,5 a ten půl rok navíc je povinná praxe, kterou absolventi nebo studenti absolvují buď u našeho zřizovatele Škoda Auto, což je asi polovina z nich, a vedle toho máme dalších asi 25 smluvních podniků partnerských v České republice, asi 15 v zahraničí. Těch, kteří absolvují praxi v zahraničí, je každoročně kolem, řekněme, čtvrtiny. Možná další podstatná věc, na naší škole projde studiem v zahraničí nebo praxí v zahraničí kolem 60% absolventů, což na jiných školách taková čísla jsou třeba 10 a podobně. Roman Klesa, 1. Boleslavská.